Jo, čau, to je tady Jirka a zdravím vás u nového videa. Posledních 7 let mého života jsem stravil v různých korporátech. Práce na rovinu mě docela už ubíjela, v celku hodně, pocitoval jsem to na sobě nějaké jako pocity vyhoření. Já to sice jako nemám rád, že někdo jako vyhořel nebo něco takového. Já tu práci bych asi jako klidně mohl dělat prostě jako dalších 10 let bych ji dělal na nějaké jako relativně dobré úrovni, ale byla to spíš taková jako nespokojenost. I osobně jsem cítil, že mi to hodně prostě ubíjelo. Stával jsem se takový víc jako mrzutý, takový jako prostě starý dědek, starý děda, co jako řve na mraky. No a proto jsem vlastně se rozhodl udělat takovou menší jako rekonstrukci a z jedné budovy, co máme venku, tak udělat takové soukromé fitko. Jo, tak tady máme vlastně budovu, ve které by to všechno mělo být. Je to nějakých 5 na 10 metrů, vlastně 1, 2 a 3 místnosti. A na té stěně tak tu bych chtěl komplet. Tuhle stěnu bych chtěl kompletně vybourat, jednu příčku. Vidíte vlastně, v jakém je to stavu. Ten stav jako na rovinu není úplně nejlepší, ale jsme na půdě.